Celkem 3 koupelny má v plánu do konce druhého čtvrtletí letošního roku modernizovat litoměřická nemocnice na oddělení lůžek dlouhodobě nemocných. Práce na první z nich, která je umístěna v pavilonu F na stanici následné péče, začaly v minulém týdnu. Po dokončení bude následovat koupelna na sousední stanici A. Stávající koupelny byly v tomto prostoru, byly typu s vanou pevnou, do které pacienti v podstatě nebyli schopni se dostat, ty imobilní, takže se přistoupilo k vybourání veškerého inventáře a povrchových úprav, včetně obkladu, podlahy, vany. A zahájili jsme novou přípravu pro nové obklady pro podlahy, včetně stěrkových izolací proti vodě, a vyměnili rozvody vody, včetně zařizovacích předmětů budou nové samozřejmě, a bude zde i umyvadlo pro vozičkáře, tak aby se dostali k vodovodu a podobně a neměli problém při osobní hygieně. Stavební práce na oddělení LDN sebou přinášejí určité nepohodlí pro pacienty i zaměstnance. Výhody po modernizaci oproti původnímu stavu budou ovšem značné. Je to špína a prach, který teda musí uklízečky často uklízet, a když se bouralo, tak opravdu to bylo nepříjemné pro pacienty. Takže to bylo největší omezení, který bylo, protože se jim to samozřejmě nelíbilo. Ale máme zavřený dva pokoje, protože se tam zřídili provizorní koupelny, aby se mohli teda sprchovat a koupat, protože jsou bezbariérový. A čekáme, až teda koupelna tady ta bude hotová. Určitě to bude významný komfort pro pacienty, protože teďko měli mezi dvěma pokoji byla vždycky koupelna, jenomže tam je stupínek, který neumožňuje všem pacientům vstoupit do toho koupacího prostoru, protože je tam stupínek a všichni nejsou mobilní natolik, aby mohli do toho prostoru na koupání. Takže teďko budou moci chodit sem tady do té centrální koupelny, buď na vozíku, anebo teda v té koupací vaně. Budou tam sedátka, z toho vozíku se přesadí na sedátka, vysprchujou se tady a potom pojedou zpátky na svůj pokoj, pokud nejsou teda mobilní. Na modernizaci koupelen nemocnice vyčlení vlastní prostředky, které pocházejí ze sponzorských darů pacientů. Celá ta akce v tom celkovém rozsahu bude stát zhruba 900 tisíc korun. A v tom těch podrobnostech to znamená, že zhruba, protože plánujeme úpravu takto 3 koupelen, takže zhruba je to 300 tisíc na jednu koupelnu. V blízké budoucnosti je na dvou stanicích oddělení LDN umístěných v pavilonech G a E plánováno také vybudování WC pro vozíčkáře.